protože sem přijedeme opravdu s různými pohledy na lyžování, tak v sobotu odjíždí jakoby parta, která spolu může vyrazit do volného terénu a nemusí se bát, že jeden druhý ho nedokáže ohlídat nebo mu nedokáže pomoct, když se mu něco stane. Kopáš do ksichtu, nebyl fér. Je to něco, na co máte všichni úplně v pohodě levou zadní, takže nemusíte z toho být nervózní. Je to zajímavý a člověk někdy kouká, co všechno se může naučit. Pohoda, dobrodružství, zážitek, obrovská zkušenost, freeride. Takovýhle blbosti.